Ahoj sezónní automechanici, já jsem Karkulák a tohle je další díl ze hry My Summer Car. V tom minulém dílu jsme dokázali seřezat toho týpka. Yes, je to tam přidaný, asi se to nějak nešroubuje, ne? Ne. Seřezat toho týpka a ukradnout mu takovýhle krásný fejkový Rolexky. A pak jsme se horko těžko dostávali zpátky. Nicméně, teďka, a to jsem slíbil minule, že budeme hledat ty GTčkový díly, jo? Šup. Tak, máme... Počkej. Máme... Co to máme? Máme volant, máme tu kryt... Kryt toho... Tady toho, tý hlavy. Ne, toho, no jasně. Kryt hlavy a volant. Potřebujeme ještě sehnat přední masku. Počkej, co tam je ještě? Přední maska. Potom kola, GTčkový kola. Jo, a potom ještě na řadící páku, tadyhle takhle, takový ten kryt. Takový pěkný kryt, dřevěnej. Já jsem ho už v nějakém z minulých dílů ukazoval. A teďka, pojďme se podívat, kde co je. Ok, ono to chcípne, tyhle, celou dobu to tady mám nastartovaný. Hele, jenom tak v rychlosti, jo. Tady máme mapu. Teďka, my jsme tady, kde máme tečku? Tady. My jsme teďka tady, tohle je náš domek. Teďka pojedeme tady takhle zpátky. Tadyhle doprava na té křižovatce s tou modrou cedulí. Pojedeme tadyhle celou dobu, takhle tady bydlí babička. Tadyhle někde takhle bydlí babička. Počkej, já potřebuji jinou myšku. Momentík. Ne, je to stejně na hovno. mám novou myšku mimochodem. Už ne tu sekací. Akorát, že nevím, proč nefunguje na té podložce. To je jedno. Takže tadyhle bydlí babička, my pojedeme ještě dál. A tadyhle je dirt track. A... jak se tomu říká, takový to prostě relí špinavá dráha, prašná cesta a tak. Tak tam se, buď to v tomhletom rohu, nebo v tomhletom rohu nachází přední maska. A potom druhá, počkej, to byla maska, kola, ty jsme našli tadyhle někde. Tadyhle, myslím, tadyhle je Flattery. A pak se nějak přijelo přes most a tam byl takový ten strašidelný dům. Tak, ne, prdlajs, to bylo tady. Ježiš, teď se ztrácím teda. Jak je tam... takový ten chlapík, co s ním můžete hrát ty karty, což je myslím tadyhle. Jde to mám tu tečku, což je myslím tady. Tak tady na tom poli nahoře, tak tam je bouda a v tom jsou kola GTčkový. Tak ty už, pro ty taky pojedeme vlastně, tak ty taky ještě nemáme. Ale potom ta třetí věc, což je ta řadící páka, může být na několika místech, myslím, že to je random. A buď to je to na smetišti, nebo potom ještě někde, to je jedno. To si najdeme. Ale to necháme až na potom. Ale všechno by se mělo stihnout v tomhle dílu. Já jedu na ten dirt track, tam najdeme přední masku. Hej, co to bylo? To bylo divný, jsem se řekl, že to nenastartuje. Tak. To bude jízda. OK, tak nebude. To bylo, myslím si, poslední nastartování, který ta Satsuma dá na tu baterku. Proč nejde zát zpátečka? Už. Šup. Tak, já jedu, hned jsem zpět. A tenhle je křižovat se vpravo, jak jsem říkal. Jo, zrovna tam, ty vole, ono je relí a zrovna pojedu proti, no tak to fakt bude pecička, jako. OK. Musím jít za první hrozně opatrně. A za druhý před každou takovou blbou zatáčku, zvlášť teďka tady. Teď to mě nakouří, protože tady není kam uhnout. Shit. Ne. Nechci umřít. A tady už je někde sjezd. Tady už je někde... Co to pípá? Radar. Hele, antiradar mi pípá. Někde loví nějaký laserový vlny. Tyva, to je cool, ten jsme ještě v provozu neviděli, hoši. A děvčata, sorry. Počkej, tadyhle si radši zpomalím. Počkej, co je tady? Tady je babička, že? Jo. Tak tady je babička a tadyhle jsem právě našel... Počkej, já jsem takhle zatočím. Šup. Tady s ním můžete samozřejmě pokecat. Jo. Počkej. Tak. A tadyhle vlastně za nějakým z těch domečků, myslím, že tadyhle, takhle vzadu. Je to víčko od té nádrže. Babička tu teďka není. Tadyhle vidíte, se mi ještě válí mouka. Já se z toho jsem fakt dovezl kýbl. A ona má tu přepravku na stole. A to, co do té přepravky nasázíte, tak to ona od vás v podstatě koupí. Za vyšší prachy, než to stojí. Takže já nevím, když to stojí třeba 5, tak ona to od vás koupí za 8. To je cool.
Ok, teď to cíplo. Naštěstí baterka už se nabila s tou jízdou. A koukám, že ten antiradar nepotřebuje koukat jenom dopředu, ale vidí do všech stran, což je super. Nejede nic, nejede. Tak schutí do toho. Šimlák. A to je spíš taková skýza, já ho slyším vždycky, když jdu tudy. No tam většinou ani nejede. Oh, fuck. Do prdele. Tak já jsem vůbec nechtěl, aby to skončilo, protože teď nemám možnost se ani vyhnout tomu autu. A už jede. A jsem mrtvej. Nejsem. Fu! Tak to bylo brutální. Tady už musí být ten dirt track někde. Ano, tadyhle už je po pravý straně. Musím najít nějakou cestičku, kudy se tam sjíždí. A už tam nebyl hrozně dlouho. Tady. Ne. Ale je tam vidět. Ale někde to bude, počkej. Já tamhle asi. Se tady vyřítí auto a těsně před cílem tady chcípnu. Šup. No, a teď už to jenom najít. Ale já jsem to už jednou hledal, myslím si. To je tady takhle vzadu, někde u toho stromu, předním myslím. Tak, baterka nabitá, to je dobře. No, počkej, ruční brzdu radši. Dobrý. Tady někde to... Ty vole, tady ale voda, tady to nebude. Aha. Já budu chviličku tady běhat. Hned jsem zpět. Na, yes, mám... No, to jsou dvě věci. Ohoho. OK, beru. Tak, je to v podstatě tam, kde jsem zastavil. Tady někde mám auto. Hej. A tamhle. Tak tadyhle takhle v tomhletom lesíku jde to o to jenom to procházet. Chviličku jsem ho teda hledal. Musel jsem si kvůli tomu pustit ten cheat editor. Protože jsem si říkal, ty vole, že už bych to vyzvednul a měl bych to někde v garáži. Tak, ne. Je to tady. Ale, když už jsem to měl teda puštěný, tak jsem si jako trošičku malinko zapodváděl. A našel jsem rovnou, že tady, na dirt tracku, jak jsem říkal, že se random objevuje... Počkej, já mám tu ruční brzdu. Že se random objevuje umístění... Prdele. Že se random objevuje umístění toho středového panelu. Tak tady se mi random objevilo, ne tady na tom dirt tracku, ale na té dráze vedle. A tady hnedka kousíček, vyjedeme tadyhle jenom ven, dáme si doprava a hnedka to tam je někde doleva. Tak natočíme, zpátky na závodní dráhu, no to mám fakt radost. Je to nad, jak je vlastně letiště, tak za letištěm je smetiště, tak na tom smetišti je, jak za prvý to, ten vrak tý Satsumi. A u toho vraku tý Satsumi se vyskytuje právě ta řadící páka, ta GTčková. Což je tady tudy takhle dozadu, potom doleva, potom znovu doleva, jste na letišti. A tam je vstup na to letiště, na to smetiště, ne, no, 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 to auto mě sere. Brzdíme, tak, šikovná holka, seš Satsumka, moje. Dá se večer do Prkenýho hrady, očka, já se můžu pojít, kolik je hodin. Bylo 8, ale nevím, jestli ráno nebo večer. Je tady někde AEPM? Není. Ale bude to večer. Mimochodem ta Satsuma teďka jezdí dobře. Jezdí bezpečně. Není to... Dobrý, nic ze mě nevypadlo. Není to žádný letadlo, ale prostě je to bezpečný. Tak, tadyhle je start. Takže teď už bychom neměli potkat žádného nepřítele. A tadyhle je teďka odbočka doleva nebo doprava. Takže tady z té strany moc neznám, jo? Ale doleva je letiště. Vidíte to, tadyhle je cedula. Neumíte finsky nebo co? Jo. Můžeme využít potenciál Satsumi. Tak, a tadyhle někde se z toho letiště jede na smetiště. Ho. Je driftík malej. No, s tímhletím odpichem to bylo hodně malej driftík. Já tady budu chviličku jezdit, než to smetiště najdu, jo? Takže bylo to prostě jenom rovně, oh shit, bylo to prostě jenom rovně z toho místa, kde jsem se s váma loučil. Tadyhle teďka, já jsem tam teda nenajel po silnici, nebo po cestě, ale po travičce. Tadyhle musíme najít kadiboudu,
A u té kadiboudy je ten vrak a je tam i ta řadící páka. Radši to beru po té cestičce, protože přece jenom na té cestičce nejsou ty bláznivé textury, jako který vás vyhodí až do nebe. Tak, tady zastavím. Je tady gaučík. Šup, šup. Tak. Jo, ale je tady jenom gaučík. Tady měl být vrak. Dá se vzít do backpacku? Hedá! Nevadí, naložím si ho na Satsumu. Počkej. Vejde se mi dovnitř? Oh, shit! OK, tak nedá. Ne, já jsem přišel i od dveře. Kurva nová pes. Vypadní gaučí blbej. A nemám tu nářadí. No tak nic, tak já jedám takhle. To bylo ještě přední sklo. Op. Jako kdyby tam bylo. Pokračujem dál. Já to tady... Ne, to tam dojedeme. Počkej. Čup. Tak dveře si tu nechám. A já Satsumu nechci mít zničeno, takže to stejně loadnu. Ale chci to najít. Chci to najít, ty tu řadící páku. Počkej, počkej. První příkop. Jako ne, že bych tu něco viděl. Jeď, ty mrcholína. Tak, tady je ten vrak, to je on. To by mělo být Satsuma. Ze který se teda nedá nic bohužel vylutit. Op, dveře jsem vyhodil, nevadí. Tak, a teďka, hele, ha, super, rezerv, a tady je. Yes, Satsuma GT Motors. Yes. Počkej, já si ji dám radši do backpacku. A kolo si dám taky do backpacku. Toto je prej Satsuma, no je to Satsuma, je to ona. My ji rovnou hákneme, hele. Počkej, já potřebuji ty dveře. Šup. A když si tam přidělám, tak oni hnedka spadnou, jo, což je nežádoucí. Jak vypadá ta Satsuma, že bych se vyprnula opravy? Tady je dost otlačená. No nic, hele, řekli jsme si, kde to je. A já to teďka načtu a pozbírám ty věci ještě jednou, hned sem zpět. Tak, a teďka poslední věc. Počkej, šup. Hej. Tak. Poslední věc, to jsou tady ty kola. A... Počkej. Tadyhle je hlavní cesta směrem k Tejmovi. A tady se odbočí vlastně doleva a tamhle je... Tadyhle dole, o 100 metrů dál, je ten strašidelný, ne strašidelný, tam je ten Ventiho dům. A tady je i vrak, to se hodí. A Ventiho dům a ve Ventiho domě můžete hrát karty. Je tam ta oktávka. A... Tak tady hnedka, jo, vzal jsem ten gauč mimochodem, ten jsem tam nechat nemohl. A to vezmu takhle vlastně do backpacku, ať tady nestrávíme mládí. A je tady i vrak, to znamená, že máme odhalený další vrak ze 4, myslím. Šup. Počkej, takhle. Vyhodit. Super jump. Zavřít. A teď to ještě všechno dopravit. No říti, co je? Dobrý. Je to ještě všechno dopravy domů. OK, tak, jedem. Ale možná jenom rychlosti ukážu. Tady je ta cesta dolů k Ventimu, tamhle je Venti. A tadyhle nahoře. Pár metrů dál je příjezdovka, tu jezdíte k Flutterimu mimochodem. Ritoranta se jmenuje Venti. Dobrý, nic nejde, jedeme domů. Kurňa, řaď, normálně, kráme. A hned jsem zpět. Tak, a teď to musíme všechno tady vydat. Co musím zakouřit, nebo tady chcípnu. Šup. Tak, tady máme backup kolo. To je potřeba, protože myslím, že na nějaký, na technickou, myslím, že musíme mít backup kolo. Hop. Tak, tady si pozbírám tyhle ty kolesa. Hop.
OK, tak sofa jde vzít do toho, tak to jsem si s tím tady. Mrcal jsem ho zbytečně, zbytečně jsem měl tou dodávkou. Nevadí? Tady si to někde zatím položíme. Tak, otáhnu si. Jo, tady je to všechno. A teď ta nejhorší část. Já tady ty kolečka někde vyházím. Rovnou si je necháme obout nebo nenecháme? Teoreticky bychom na to měli mít prachy. Vyhodit 1, 2, 3, 4. OK. A teď tady. 1, 2, 3. Jo, a čtvrtý bylo to kolo. Doufám. Doufám, že jsem nic nestratil. Uch, to si strejda potom vezme. Tak. A centrální konzole. Grill. A to je ten otáčkoměr. Ale ten jsme se bavili na začátku, že ho nechceme. Sice jako hezký, že vím, kolik otáček točí ten motor, ale poznám to i podle ucha, že mám řadit. Takže to nepotřebuju. A mně se tam víc hodí ty hodiny, i když už máme hodinky teďka. To ještě stojí za zvážení. Možná hlasujme v komentářích, jestli otáčkoměr nebo hodiny. Tak. Jdem to přidělat rovnou. Já si to ale uložím, protože nechci nic riskovat. A udělám všechny ty potřeby ještě, tak moment. Já vůbec nevím. Takhle, co se týče té přední masky, tý se nebojím. Ta půjde v pohodě. Ale tohle toho se trošičku bojím, protože tam je řadící páka. Čili já tu svoji budu muset sundat. Ej, neměli jsme tu ještě něco? Ještě kola. Přední maska, co ještě se tam nosí? Jo, volant ještě, tím začneme, ten vypadá nejjednodušeji. A tady tato hlava, kryt hlavy motoru. No, víko hlavy motoru, já vím. Šup, vezmeme si tadyhle nářadíčko. Tak, no, dám si ho zhruba takhle. Volant je, myslím, předposlední, nebo asi 13, myslím. Ne? Tak ještě menší, 12. Vole, 11. Desítka? No to bude asi na druhou. No, je to desítka. Hop. Mimochodem. Se dá troubit? Teď už ne. Možná, že to půjde s tím GTčko, jo? Myslím si, že nejde. Jo, jde, cool. Tak, teď to ještě zašroubovat zpět. Super. Pokaž. Nádhera. Zatáčení hrozně rychlý, nevadí. A teďka tady ta středová teda. Přemýšlím, že si to asi navezu. Jo, já si to dám na tu rampu. To bude bezpečnější. Takže volant uklidíme tady. Já ani nevím, jestli potom budu chtít objednávat teda jiný volant. Buď to tenhle ten za 300 pade, ten jsme už měli. A nebo je tady ještě jeden. Tenhle ten, ne tenhle ten jsme možná měli. 800 pade, ty krávo, to je ranec. A těžko říct. To si potom asi odhlasujeme, ale teď mi ještě nehlasujte, teď mi hlasujte. Haha, s čím jsem to říkal? No tam s tím, co jsem říkal v tom minulém díle nebo v tomhletom díle. Počkej, co jsem to tady chtěl. Já tohle to takhle musím uklidit. Takhle schovat, kdyby náhodou přijeli rodiče, víte jak? Tak, ani nikdo nic neví. A já jsem chtěl hlasovat, jestli nechat to, či ono, ale nevím, co to bylo. Nevím, co to bylo. Tak, tohle to si dáme a tohle to si sem dáme, otevřeme rovnou kapotu motoru. A já přemýšlím, jestli tu řadící páku nenecháme až na další díl. Protože to bude určitě porod. Čekej, takže šup. Šup. Tohle jsou nějaký šestky, nebo nějaký takovýhle úplně malinkatý. Kde jsou tady? Yes, na první pokus. Jedna. A dva. Myslím, že to je všechno. Yes. Tak, toto je ta stará, že? Jasně. A toto je ta nová. Satsuma GT. Rada. Tak, teď můžeme machrovat. Šroubovat. Mám novou myšku. Z Číny. Vypadá úplně... mega kruto přísně, se závažíčkama a takhle, jinak stojí docela za prd. Tak. A teď tohle to přidělat. Když tak dám do popisu odkaz na tu myšku. A vypadá fakt pěkně teda. Jsem ji viděl, jak jsem říkal, ty, to je boží. Musím mít.
A tak, to si vezmu asi takhle sem, protože jsem ještě polezu určitě víckrát. Jo, dvojku, a tak nepolezu. Ale má skvělý kolečko, ta myška. Má hliníkový, těžký, takže je tohleto fakt úplně parádička, pohodička. No tak. A tohle toho se u té hry asi nezbavím. Oj, do prdele, teď jsem tady něco povolil. Bůh ví, co to bylo. A mimochodem, a nahrávám, možná jste si toho všimli v 60 framech. A to z toho důvodu, že jsem trošku upgradeoval komp. Už to není ta stará hajtra, co to byla, a teď už je to úplně nová hajtra, co to ještě nebyla. Můžete kouknout do popisku, to psát nebudu, napíšu to zase na web. Na webu, kdybyste chtěli vidět, co má Karkulák nově za počítač, tak mrkněte. Web je poměrně jednoduchý, www.karkulák.cz. A je to tam v popisku, tam jsou často kladné dotazy. A myslím, že Karkuláková sestava nebo něco takového. Ups. Tak. Čup, čup. Hej. Čup. A k té sestavě ještě, běží to sice v 60 framech, ale stejně je to takový divně trhaný. Ale není to prostě výkonem počítače, tohle je prostě tou hrou. Hra je prostě takhle neoptimalizovaná, zvlášť když se takhle jakoby tím kvéčkem ohejbám, tak to je úplně nepoužitelný potom. No to je potom divně přizumovaný a fakt se jako o mikromilimetr nedá pohnout. Tak, to máme jak je hotové. Si myslím, že ten díl už je hrozně dlouhý, já už to nechci prostě napínat a natahovat, jo. Ale zase... Ale to by nemuselo být tak dlouho. Já to tady střihnu, zaparkuju auto nad ten tunel, otevřu ho a sejdeme se až tam. Jo, tak jsem tady. A nevím, jestli to teda musím sundovat i tady, musím, že jo? Prdele, čekaj, já to takhle zkusím povolit. Zkusím ze spodu, vím, že se to dělá ze zhora. Jo, už se to vyřadilo. Jedna, dva. No tak. Tři. Je ten čtvrtý, nebo že to byly tři. A tam jsou asi fakt tři. Momentík. Hop. Jedna, dva, tři, jo. Jsou tady tři. A, šla ven, dobře. Ty vole, to jsem nechtěl takhle vyhodit. Počkej. Vzučí ta nabíječka. Hop, dobře, snad to přežije. Musíme se pojet ze spoda, jak to tam vypadá. Ale kdyby to šlo jenom takhle, to by nebylo tak hrozný. Ale já se bojím, že vypadla i ta tyč. Nevypadla. Dobře. Šup. Jak se k tomu postavíš? OK. Šup. Ono se to i nasadilo, hele. A jsou tady zpátky šroubky. Jedna. To nebylo tak hrozný. To bude fungovat. Dva. Tři. Počkej, to je možný. Hop. Počkej, já se musím taky vzít. Hop, paráda. Tak, opraveno. Já jsem popravdě úplně nezjišťoval proč. Ačkej, nastartuju. Tak, já jsem úplně popravdě nezjišťoval proč. Počkej, já si ještě zavřu tady ten poklop. Já moc zavřu automaticky. Uložil jsem to, podíval jsem se přes Safe Editor, nastavil jsem jí 100% kapacitu. Ale nevím proč to... na druhou stranu. Nevím, proč se to stalo. Ještě ruční brzda. Nevím, proč se to stalo, kdybyste měli nějaký nápady. Tak dejte vědět. Ale žádný blbosti, to je, přestaňte mě trolit. Jo, ještě musím vyřešit ty světla. Na to se podívám potom taky. A jinak, volant krásnej. Řadící a pákuje. Tohle takhle uděláme tohle. A chcípne to. Ta svině.
Já se musím podívat, jestli já mám alternátor, teda alternátor, jestli mám na alternátoru ten, jak se to jmenuje, belt, plínový řemen. Musím se podívat, protože mi se zdá, že ta baterka víc a víc vybíjí. Protože jsem ji nastavil 100%. Teda, že by byla v pytli ta baterka, ale to se mi taky nezdá. Tak, šup. Schválně jsem zastavil křivě, abych mohl lidu otevřít dveře. Ta baterka se podle mě pořád vybíjí, tyhle. Čekaj, hele, podíváme se takhle. Cvak. Tak otevři ten krám. Hop. Ale je tady. A natažený taky vypadá. Nevím, neřeším. Nechám to k řešení svému budoucímu já. A v tomhletom dílu už to řešit určitě nebudu. V tomhletom dílu je to totiž úplně všechno. Takže já vám děkuji za sledování, doufám, že se vám díl líbil, pokud ano, nezapojíte i patřičně ohodnotit, tedy zdvihnutím palce. No a my se uvidíme v nějakým dalším videu, předpokládám zase buď to z My Summer Car, nebo možná úplně z jiný hry. Děkuji za sledování ještě jednou, mějte se hezky a ahoj.